Jste korporace se z nezákonný, máte jenom čísla, jste jenom ovce a jste korporace, nejste vůbec státní. Knížka, ani vám ji nedám do ruky. Jo, nedáme vám nic. A klidně si zavolíte státní policii, která neexistuje. Česká republika má IČO, DANS, takže Česká republika je firma a všechny instituce, všechny státní orgány, které se jako chovají jako státní, jsou firmy. Takže já se, vy jste normálně sekuritáci, vy pro mě nejste žádná policie. A vůbec se mě, ke mně nechoďte, protože nevím, jestli jste zaboraný nebo ne. To je ještě jedna věc. A to taky nevíte, že nás můžete nakazit, když jste zaboraný, to taky nevíte. No, tohle to stačí úplně, protože... Takže vůbec ani ke mně nechoďte. Přestaňte mi svítit do očí, já nejsem žádnej vyšetřovat. Já se fakt na vás podám trestní oznámení, protože vy mě nemáte právo vůbec co svítit do očí, co si to vůbec dovolujete. Vy vůbec nevíte, že jste korporace, že nejste státní policie, že jste korporát, že máte DIČO, že máte IČO, že jste vlastně ochranka Rakušana, že tady buzerujete lidi a nic jiného neděláte, protože s tímhletím vůbec nemáte nic společného a my nejsme vám povinni něco ukazovat, protože my nejsme korporátní občani, my jsme Čechoslováci, nemáme s touhle korporací nic společného. A ty vaše zákony 273, článek 62, vám klidně přečteme, na co máte právo. Ne, vy to nemáte právo co osvícovat. Že se tady dějou věci, nacistické věci a dějou se tady, že tady policie a stát nerespektuje, žádný úředníci, policajti tady nerespektují zákony protože, a ústavu, protože nemusí, protože jste orgán veřejné moci a vy mi teďka lžete, nebo si to jenom myslíte. Vy nejste ani kompetentní k tomu dělat žádný prohlídky, protože si myslíte, že jste celní správa. Ale vy jste orgán veřejné moci a my jsme tady měli do roku 93 orgán státní moci. S kým mluvím, jak se jmenujete? Mě nezajímá číslo, jak se jmenuje. Proč mi neřeknete jméno? Já jsem pro vás číslo. No tak já nejsem číslo, protože my ho máme na té identifikační kartě. On už to není občanský průkaz. On už je to identifikační karta k digitalizaci systému. Že nejste kompetentní, protože ani tím orgánem státní moci nejste. Ten zanikl. Vy jste orgán veřejné moci. Vy jste všichni bývalí státní zaměstnanci, od politiků, policie, veřejní, všech jste orgán veřejné moci. Vy nejste orgán státní moci. Oni z vás udělali orgán veřejné moci, abyste mohli porušovat ústavu a zákony. Protože nezastupujete ve skutečnosti stát, my nejsme právní stát, jsme korporace Česko, proto si dovolují, co chtějí a dělají tady to, co dělají. Žádnej covid ani nebyl, lidi umírají na vakcíny, jenom aby se to věděli, budiš. Ne, podle zákona o policii České republiky. Moment, policie Česká republika. No? Je firma, korporace. A klasika. Klasika, už to znáte, ne? To ale já jsem rád, že to zná, to je dobře. To znám, musíte prokázat to plnost policie na výzvu. Moment. Totožnost prokazujete tehdy, když ten člověk je mrtvý. Já jsem živý a mluvím s váma, to znamená, ano, já vám můžu říct jméno. My tady nebudeme diskutovat o tom. Můžete mi říct, dojste? Jste účastníkem silničního provozu, musíte mít u sebe doklady, ano? Kdo to říkal? Zákony České republiky, jste České republiky. Já jsem odevzdal občanský průkaz České republiky, protože nejsem občanem České republiky. Dobře, Česká republika je korporace, pane. Jste na území České republiky a budete se řídit tady tyto zákony, ano? No ale ty zákony jsou neplatné. Nejsou neplatné. Dobře, zákon 327/1991. Bylo o rozdělení Československa. Já jsem dostal. Máte u sebe doklady nebo nemáte? Řekněte mi, prosím, kdo jste. Kdo jste? Řekněte mi své jméno. Předložte mi váš služební průkaz. Moje jméno nepotřebujete, tady máte číslo. Ještě jedno, vy jste věc, kus, mrtva. Dejte mi své jméno, já jsem dal jméno i příjmení. Jestli jste dáma, což jste, máte i pěkný úspěv, tak mi řekněte jméno a příjmení. Číslo. Neproverte žádnou dechovou zkoušku. Trošku se ptám slušně. Nechali jste si vpíchnout očkování proti covidu? Ano, jsme očkování. Právě proto odstupte a prosím vás, i kdybyste mě chtěli zadržet, já půjdu kdekoliv. Nedotýkejte se mého těla. Já jenom říkám, kdyby se to nastalo, nechci. Jestli jste očkování, a vy jste říkali, že ano. Všichni. Tak prosím, nedotýkejte se mého těla. Jenom říkám, kdybyste náhodou chtěli, když vám řeknu, že nebudu dělat. Omlouvám se, odjíždím. Teď jsem se rozhodl. Odstupte od těch dveří, pane. Dobře, já potřebuji se. Z lásku vám to znamuji. Jestli budete používat
moji právní fikci děláte nezákonný čin. Takže nechcete tady být přítomen toho sepisování? V žádném případě vám nepovolu něco sepisovat. Dobře, takže já si musím sepsat oznámení. Pánové, mějte se krásně. Vy taky.